Tak, krásné brzké ráno, přátelé. A my tady máme na ukázku novýho Tundra trojku. Nebo jako novýho, jako ještě nový model podle mě ho není. Nějaký nástupnický. Tohle je furt můj model z července. Ale co tady teď máme, je faceliftovaný model Dualtron Tundra 2. Který obdržel světlomet jeden oproti dvou, co má Tundra 2. Nedostal je škoda tohleto uchycení. I když tady už to taky nebyl problém. A na ultře to taky není problém. A tady můžete vidět tu velikost. Tundra 3 je vyšší, mohutnější. Neřekl bych širší, ale je větší a delší. Objemnější. Ta tyč prostě u Tundra 3 je taky něco, co beru už jako za něco zase vejš, co se týká stability. Jak vidíte, i Tundra 2 už nyní má display E4, stejně jako Tundra 3. Má už i širší řídítka, stejně jako Tundra 3. Základu, světlo, a jinak jako a menší trošku. Jako oba dva jsou dobrý stroje, ale Tundra 3 je prostě Tundra 3. To je zase evoluce někde jinde. A ne všichni potřebují to nejrychlejší na trhu prostě a nejsilnější. Přesně to se mi líbí na Dualtronu, že faceliftujou každý rok prostě ty modely. A pořád se vám dostává do rukou nový a nový modely, což u jiných značek jsem neviděl tady ten progres. Ty řídítka třeba jsou bomba na tom Tundra 2 základu, už takhle široký. Display, to chce každý. Mně to je jedno, ty displeje. Světlo v základu, paráda.